Ahoj facebookoví přátelé, dneska se konečně vrhneme na tady ty lososové kuličky koupený v mere. Hodně z vás se těšilo, jak to dopadne, jste určitě všichni zvědaví. Na začátek vám řeknu rovnou, že vás asi trochu zklamu, ale je to pouze můj názor a pouze moje chuť. Tak pojďme se podívat na pozitivní názory. Za tu cenu dobrý, rychlá příprava, hotovo za pár minut. Do rychlé večeře použitelné, nejsou suché, když se nepřepečou, s omáčkou nebo dipem se dají. Jako nouzovka OK, poměrá cena, množství vyhovuje, nejsou přehnaně kořeněné, na běžné jídlo bez očekávání v pohodě. To jsou pozitivní komentáře a teďka pojďme na ty negativní. Jako negativní málo výrazná chuť, spíš směs než kousky lososa, výrazné rybí aroma, hodně těsta oproti rybě, konzistence hutná až gumová, vyšší obsah soli, po vychladnutí nejsou dobré, chuť působí levně, nevypadá to jako čistý losos, znovu bych nekoupil. Takže já jsem to zkusil upíct jak v horkozdušní fritéze, tak na oleji na pánvičce. No a po usmažení v oběma způsoby jsem rozkrojil produkt a už na první dobrou vlastně jde cítit větší zápach rybiny, což někoho může už na první dobrou odradit. Po uchutnání mi přišla chuť dost nevýrazná a celkově mě to nepřesvědčilo. Pokud jste někdo měl, chutnal, napište komentář pod tady to video, no a příště zase u jiného produktu, třeba přátelé, mějte se.